Šrábek. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má dabu! Sparta, tohle není offside. Ahoj Spartani, vítejte u 33. dílu fotbalového podcastu Spartianských novin. Dnes jsme se sešli ve složení Honza Šťastný. Ahoj. Po druhé u nás podcastu vítáme marketingového ředitele Sparty Kamila Veselého. Ahoj. A zdraví také Vláďa Dobrovolný. Začněme, Kamile, u stadionu. Co se tady změnilo během posledních měsíců a co bude fungovat jinak od nové sezóny? Tak já už jsem o tom snad i dokonce mluvil na nějakých platformách, mám pocit, na setkání fanklubu před asi měsícem. Nicméně rád to zopakuju. Řekl bych, ty nejzásadnější věci jsou asi tři. První je změna sektoru fanoušků nebo našeho domácího sektoru, našeho kotle, který se vlastně posouvá dolů pod branku. Jeho kapacita zůstává principiálně stejná, ale nicméně bude umístěný za brankou dole. Zároveň se mění i sektor hostí, který se, řekněme, zmenšuje ze své původní kapacity 2600 míst, se zmenšuje na nějakých necelých 1000 nebo nějakých 990 míst. Bude takový jako zaplombovaný a umožní nám navýšit zhruba o 1700 míst pro fanoušky Sparty. Že to je jedna věc. Druhá věc jsou nové letobrazovky. Jedna je umístěna, ta hlavní, ta velká, vlastně naproti hlavní tribuně, tak ta je umístěna úplně na stejném místě, je ve stejné konstrukci, je stejně velká. Na první pohled, když je vypnutá, tak vypadá stejně. Nicméně, až se zapne, tak uvidíte, že je jiná, výrazně jiná, je na ní skutečně všechno krásně vidět. A ta druhá, ta je vlastně na velmi podobném místě, jako byla ta původní, nicméně posunutá trochu víc do rohu, právě vlivem toho, že se vlastně zmenšuje ten sektor hostí, tak tam vlastně vzniknul tady ten prostor a je teda mírně posunutá. No a ta třetí věc, po které volalo mnoho lidí, kteří se dávali na protější tribuně, tak to je nový ozvučení protější tribuny. Vlastně všechny, nebo respektive ta druhá, třetí věc, ty obrazovky a to ozvučení, to už je hotový, to už je převzatý, to už je ozkoušený. Tam už není krok zpátky, co se týče těch sektorů, tak na tom se právě pracuje. Nicméně máme jako všechny informace pro to, že to stihneme prostě do prvního domácího zápasu nové sezony. Takže už se moc těšíme. Když bychom se zeptal obecně na stadion, tak vzhledem k těm investicím, co jsi tady vyjmenoval, tak je jasný, že tady asi nějakou dobu budeme. Jak moc se řeší budoucnost stadionu? To znamená výhledově třeba za nějakých těch 10 let, ono něco málo se tak jako řešilo na posledním setkání Sparta klubu, tak v tuhle chvíli je už nějaká definitivní varianta pro budoucnost, nebo zatím je to všechno otevřené? Upřímně asi předpokládám, že tohle se trošku řeší jako asi o úroveň až dvě nade mnou. Já nemám rozhodně informaci o nějakým jako definitivní variantě, to znamená, že bychom se definitivně tady navždy zůstali, nebo definitivně, že se v nějakým konkrétním jako roce budeme stěhovat pryč. Předpokládám, že se o tom asi nějakým způsobem minimálně jako přemýšlí, ale rozhodně to není daný tak, jako, že bychom se tehdy a tehdy jako stěhovali. Ale jak vidno, a ty jsi to dobře zmínil, tyhle ty investice, o kterých jsme se bavili, a jsou to opravdu investice v řádu jako nižších desítek milionů korun, naznačují, že se rozhodně nebudeme stěhovat v řádu několika málo sezon. S tím jsem si jistý. Varianta jedna, kterou myslím, že vydali potom Seznam Zprávy, byla na Strahov, tak k tomu dá se něco komentovat, nebo není nic jakoby bližšího nad rámec třeba i toho článku, co vyšel? Ale já ze své pozice asi k tomu nedokážu jako víc říct. Nemám ani víc informací, než to jsem se dočetl stejně jako vy v tom článku. Asi to pan Čupr, generální ředitel, vlastně o tom mluvil i na setkání s našima Ultras. To asi nějaká jako varianta je, ale jestli do jaký míry je jako reálná nebo není reálná, to teďka neumím říct. Řešili jste tady i co se týká třeba budoucnost Bčka, to znamená, když by postoupilo do druhé ligy, tak kde by hrál zápasy? Jestli tady Letná jenom pro Ačko nebo i případně Bčko by tu mohlo hrát?
Co jsem si teda jistý, upřímně tohle je spíš otázka na sportovní úsek a není to úplně něco, co by jako spadalo do mých kompetencí nebo i do mých jako znalostí, ale nicméně něco, co vím určitě, tak by Bčko nehrálo tady. Jo, tady ta snaha mít jako maximálně kvalitní prací plochu, vlastně to by nešlo, jo, aby tady se vlastně hrálo jako ob týden. A upřímně úplně nevím, jestli tam je nějaká dotažená varianta. Nicméně v tuhle chvíli to vypadá, že Bčko hrát tu druhou ligu nebude. Už nevím, co by se muselo stát, aby se to změnilo. Čili to asi není ani úplně jako aktuální téma. A jak říkám, to je spíše otázka na sportovní úsek, než na mě. Když bychom třeba ještě zkusili nějaké dílčí provozní věci tady na stadionu, tak co se bude měnit u stánků, třeba něco ohledně plateb, jak jste spokojeni třeba s fungováním vratních kelínků a podobně, budou tady nějaké změny? Upřímně, co se týče těch vratných kelínků, nemám pocit, že jsme nazbírali dostatek jako zkušeností těch zápasů, kdy tady ty vratní kelínky v plném režimu vlastně myslím byly jenom dva, než přišla ta koronová jako pauza. Pak vlastně tady vím, že při jednou nebo dvou utkáních tady byl jako lehký zmatek, už upřímně úplně nevím, z jakého důvodu to tam nějak jako nefungovalo, nicméně tenhle týden máme jako větší meeting s naším keterérem, který tohle to má na starosti a je to asi jeden ze 5-6 bodů, který budeme řešit. Další bod, kromě těch vratných kelínků, což uznávám, je jako velký téma, je to relativně velká novinka, tak je i debata nad tím, jestli nepřejít do nějakého jako režimu, kdyby vlastně se platilo jenom platebníma kartama. Jo, má to svý opodstatnění v této době, řekněme nějaký hygienický nastavení a zároveň je to taky jako jeden z principů, jak jako zase urychlit vydávání zboží na stáncích. Když samozřejmě víme, že při tom současném nastavení to je, jako není ten problém takový, jako to byl v těch měsících jako předtím, nebo spíš v té minulé sezóně, jak bych řekl. No. Takže tady úplně nemám nějaké jako zásadní jako novinky. Uvidíme, je to ještě věc nějakého jednání a snad se taky i tady v této oblasti posuneme někam dál. Jak jste spokojení s firmou, co tady zajišťuje občerstvení? Jestli se nepotřebujete, tady jsou rok, tak jak máte už nějaký první dojmy, jestli jste spokojení nebo ne? Tak vždycky se dá všechno jako zlepšit. Já říkám, i Megan Fox se dá vylepšit, jo? Když asi ne o moc, ale takže vždycky všechno se dá vylepšit bez pochyby, ale rozhodně jsem jako výrazně spokojenější než s tou dobou minulou. Já teďka tady před sebou nemám úplně přesný čísla, ale mám pocit, že se nám průměrná tržba na zápas navýšila někde okolo 40%, průměrný počet vytočených piv zhruba o 35%, což v principu vlastně znamená, že tady ty procenta jsme jako obsloužili více jako lidí. Jo? Takže, a asi druhý parametr, který si vzpomínám, že my vlastně, jak asi víte, vždycky po zápase posíláme na lidi ty pozápasové dotazníky, takže zhruba u těch různých parametrů občerstvení jsme se dostali o jednu známku, tam víte, jak se to známko je od jedničky do pětky jako ve škole, tak zhruba o jeden stupeň jsme se jakoby obecně ve všech těch parametrech jako zlepšili, takže předpokládám, že i obecně to lidi jako vnímají lépe, nicméně samozřejmě přiznávám, ten stadion je různě členitý a jsou místa, kde to prostě funguje lépe a jsou místa, kde to funguje hůře. Byly stánky, kde ty lidi, kteří na něm pracovali, prostě byli profesionálnější, někde méně, takže jako nechci jako říkat, že to bylo skvělý a že se nemohlo stát někde jako něco, kde mohlo někoho něco naštvat, nicméně myslím si, že v globálu se to jakoby jako zlepšilo. Nebo co myslíte vy, taky kluci chodíte na stadion? Měli jste ten pocit? Určitě se to zlepšilo, ale taky platí to, co si nám říkal minule, že ta kapacita stánků samozřejmě pro ten stadion nestačí, takže jako ne. Lepší to je, ale... Ale jasně, nevejde se sem 30 tisíc lidí, jo, prostě ten stadion má jasný jako limity. A to tak trochu souvisí s tím, co se ptal jako předtím, na nějaký to případní stěhování. Jasně, prostě když zůstaneme tady, tak budeme muset jako v nějaký míře akceptovat jako limity toho stadionu, anebo třeba být někde jinde a tam ty limity prostě jako mít výrazně jako posunutý. No. Jo, ale jasně, já jsem to možná minule říkal, že ve Wembley je tenhle ten poměr, já už si nepamatuju, jestli 9x nebo 12x jako lepší poměr v počet výdejních míst na počet fanoušků na stadionu. Jo, takže to je prostě jako prostá matematika. Když si to vezmu, myslím, že dneska je nějakých 58 pokladen, co znamená 58 výdejních míst
Jo, takže když máš na stadionu 18 000 lidí, tak v jeden moment obsluhuješ jenom 58 lidí v podstatě. Jo, takže i kdyby si každýho obsloužil za 10 vteřin, což je nereální, tak za minutu sloužíš kolik 300 lidí, přestávka má 15 minut, jo. Jsi na 4,5 tisících lidí, takže i kdyby si každý 10 vteřin obsloužil a všechno to takhle jako lítal, tak stejně jako obslouží zhruba, já nevím, čtvrtinu návštěvníků toho stadionu. To je taková jako je realita, ale říkám, věřím, že i za tady těch podmínek, že se to prostě jako lepší a že to je poznat. Doufám v to. Je to lepší, určitě pomohlo to, že jsou rozdílný, že jsou místa jenom na pivo, potom jsou místa jenom na jídlo, to jako hodně určitě urychlilo. Jo, a je třeba zajímavý, když jsem měl teď možnost si vyzkoušet jiný sektory, tak je zajímavý, že u některých sektorů, nebo kde se ty sektory protínají, dáme na té protilehlý, nebo ten roh, tak tam jsou vlastně dvě výdejní místa vedle sebe a lidi jsou asi navyklí chodit na jedno, že v jednou je fronta a od druhého prakticky nikdo, tak to je zajímavost. Jo, ale no, samozřejmě, my jsme si toho všimli, my dokonce tady funguje několik jako jednotlivců, který jako právě od toho našeho caterera, když oni chodí do těch front a snaží se těm lidem říkat, běžte tam je to jako lepší. Z nějakého důvodu my se těma lidma nejmoc důvěra. Mají pocit, jako, že chtějí náhled někam jinam. Jo, takže i když se o to snažíme, tak jako, jak říkáš, jako já jsem, když jsem tamhle se dával na té A60, tak jsem taky furt chodil k jednomu stánku. Nepamatuju si, že bych byl někdy u nějakého jiného. Prostě je to takový nějaký jako železný zvyk a člověk to asi prostě měnit jako nechce. To je pravda. Jo? A pak je fakt, že i taky ten stadion jako je různě rozdělený. Asi nejhůř na tom je tady vchod 1. Tady prostě ten počet těch lidí je na ten počet výdejních míst je jako zásadně nejhorší. Na protější tribuně bych řekl, že to je asi jako nejlepší. A taky jsou tam jako různý místa, kde to je jako lepší, kde je to horší. A taková je realita. Ti napadla jedna věc a možná to tam už je a jenom si to jako nejsem schopný uvědomit, ale máte nějak jakoby označený třeba nahoře, kde je výdej jenom na pivo a kde je jenom na jídlo. Třeba já jsem stál ve frontě a chtěl jsem jenom pivo, a jsem si říkal, to tamhle je stánek, tam není moc lidí, a nebo teda v obráceně, chtěl jsem jídlo a nebyl jsem si, jestli ten druhý nedává jenom pivo. Tak to je jenom možná. Ale možná už to tam je, jenom jsem to nevšel. Já myslím, že jo, že jsme to jako řešili, ale teď to nechci kecat. Mám tady jako člověka, který tohle má jakoby kompletně na starosti, tak ten by mi tady určitě uměl jako poradit, ale já mám pocit, že jo, že jsme to ty jako ty signage těch občerstvení jsme jako hodně řešili a že to chceme řešit i jako teď se dělá právě tenhle tady nějaká jako revize toho a tak. Okay. Pojďme asi na jedno z hlavních témat a to jsou permanentky. Když bychom teda uvažovali v tom kontextu, že už se permanentky prodávají, že budeme vysílat ten podcast v druhé polovině týdne, tak jaký je to model a jak jste se k němu dostali, Kamile? Jo. Takže vycházím z toho, že už všichni všechno víte a že vám už vlastně neříkám žádnou novinku, takže to je samozřejmě trošku jiná debata. Takhle já bych řekl, my už jsme debatu nad tím, jak vlastně přistoupíme k prodeji permanentek započali už vlastně během jarní sezóny. Samozřejmě už když jsme vlastně řešili tady ten systém, jak vlastně mezi fanoušky, mezi ty vlastně permanentkáře primárně distribuovat ty vstupenky na tyhle ty jarní zápasy, kdy jak víte u toho prvního zápasu jsme s tím Baníkem nebo s tím Plzní. No to bylo ještě bez fanoušků. Je to bylo bez fanoušků. Já myslím takový ten první, kdy jsme řekli ty, co nechyběly, nebo chyběly jenom jednou, nebo nechyběly vůbec, který to byl jako zápas. To byl z Plzní to byl pohár. Jasně, takže tam už to byl nějaký jako první moment, kdy jsme si říkali, tyjo, ale jak to vlastně budeme dělat jako dál. A nabrali jsme jako nějaký zkušenosti a s Honzou Martincem, s naším vlastně šéfem ticketingu, jsme opravdu za posledních jako několik týdnů strávili opravdu, řekl bych, i jako nižší desítky hodin jako čistý jako diskuze nad tím, jak to jako nastavit. Probíhaly tady debaty o tom skutečně prodávat, neprodávat, když neprodávat, jak to udělat, když prodávat, jak to udělat. A nakonec jsme se přiklonili k tomu ty permanentky prodávat. V podstatě vyšli jsme asi z toho základního, že vlastně během posledních několika týdnů nám přišly, řekl bych, jako nižší stovky jako e-mailů, zpráv na sociálních sítích, kde nám lidi říkají, prostě prodávejte ty permanentky, my to bereme prostě jako způsob, jak vlastně podpořit ten klub. Jo, když nám vlastně vezmete tu šanci si ty permanentky prodat, tak pro nás je to prostě něco, co nám prostě jako bude hrozně chybět. Oproti tomu přišlo za mě maximálně jako jednotky, možná do 20 nějakých jakoby zpráv, kdy se po nás chtěli nějakou kompenzaci,
nějakou vyšší kompenzaci ve smyslu vracení peněz vlastně za tu jarní sezónu, že se sem jako nedostali, nechtěli se sem dostat z nějakého důvodu. A takže když jsme si tady ty dvě věci jako vyhodnocovali, tak jsme se rozhodli prodávat permanentky. Je tam tady ta nižší míra kompenzace, vlastně, že ta běžně doteď to bylo, že když si kupujete permanentku znovu, tak vlastně sleva ta defaultní byla 10%, teď jsme ji vlastně nastavili, že buď můžete si ponechat těch 10%, anebo 15%, ale je to právě z toho důvodu, že si myslíme, že vlastně drtivá většina fanoušků stejně vlastně chtěla, aby ty finance prostě v tom klubu zůstaly, aby ten klub s nima mohl nějakým způsobem nakládat a mohl prostě, řekněme, postavit třeba i sportovně ten tým na co nejvyšší úrovni. Takže asi jediný otazník, který tam je, je dílka rezervace toho vašeho místa v případě, že si tu permanentku nekoupíte. V tuhle chvíli je to nastavené tak, že vlastně to ta rezervace končí na konci srpna, nicméně jsme dohodnutí s vedením klubu, že ještě než se bude blížit ten úplný konec srpna, tak tady proběhne debata a dáme vám informaci, jestli se ta délka té rezervace neprotáhne. A teď vám neumím říct, jestli o měsíc déle, nebo třeba až, já nevím, do konce podzimní části. Strašně bude záviset na tom, jak se situace ohledně covidu bude vyvíjet, jak se budou vyvíjet debaty mezi LFA a ministerstvem zdravotnictví, jak se bude vlastně vůbec vyvíjet i ten samotný prodej, jestli vlastně lidi vůbec na ten konec té rezervace budou chtít čekat nebo ne. Možná bych ještě řekl jednu důležitou věc, kterou zase už tuhle tu chvíli víte, nicméně rozhodli jsme se vlastně prodávat ty permanentky pouze online. Pouze online je to zase opět z nějakých jako z hygienických důvodů. Nechceme prostě, aby se nám tady jako zbytečně srocovali tisíce lidí, jak tomu jako bylo jako v minulých letech. To je jeden důvod a druhý důvod za mě je takovej, že a opět zase to je taková nějaká zkušenost těch posledních týdnů, měsíců, že my víme, nebo jeden z největších problémů, co byl vůči permanentkářům, že my na zhruba třetinu permanentkářů jsme neměli e-mailový kontakt. Neměli jsme vlastně žádný kontakt. Takže my, když jsme chtěli permanentkářům něco nabídnout, typologicky, jak to byla třeba ta sleva na to O2 TV, nebo myslím, že jsme zasílali nějaký ty takový ty balíčky, komunikační balíčky před zápasem. A vlastně jsme to neměli na koho poslat. Tak jsme se teďka jako rozhodli, že pro nás je jako zásadní si moc jako napárovat vlastně permanentku s nějakým kontaktem. Aby jsme vlastně měli i tak nějak jako vnitřně jako čistý svědomí k tomu, jako že OK, my máme to jak sdělit. Pravda, budeme stále jako dovolovat, že vlastně na jeden e-mailový kontakt může být více permanentek, jak to tak jako bývá, že někdo prostě si tu svoji partu jako vezme. Ale tam zase já předpokládám, že ten člověk, když vlastně jako hovoří za tu partu, tak je potom schopný vlastně tyhle ty informace dál jako mezi ty lidi jako distribuovat. Nicméně prostě chceme, aby ty data vlastně byly pohromadě a aby jsme díky tomu mohli lépe komunikovat. Díky tomu budeme i schopni třeba si, ono to vlastně zní v dnešní době jako zvláštně, ale my jsme třeba nebyli schopni úplně se 100% jistou spárovat, kdo je členem Sparta klubu, kdo má permanentku. Respektive nebyli jsme schopni vyloučit, že někdo členem je Sparta klubu a má permanentku, který ho nám nedal e-mail nebo nám dal jiný e-mail. To by v tuhle tu chvíli vlastně tím, že to bude napárovaný na Sparta ID, vlastně se nemělo stát. Prostě budu mít 100% jistotu, ty máš prostě permanentku, jsi členem Sparta klubu, nejsi členem Sparta klubu. Tvoje dítě je členem Kids klubu a podobně. Takže to je taky taková jako nějaká ta explikace toho, vlastně, proč jsme se jako rozhodli to udělat tak, jak jsme to udělali. Ještě se zeptám, protože ta situace samozřejmě se může rychle měnit, co se týká počtu diváků na stadionu, tak máte třeba připravené i nějaké formy, jak se budou rozdělovat ta kapacita mezi permanentkáři tady míst, jo? Jakoby, kdyby třeba ten model šel jako sem dolů, nebo to bude pořád jakoby stejně. Jestli třeba nebude nějaký jako rotační systém třeba těch permanentkářů, nebo jakou formou o tom jste přemýšleli? Jasně. Asi ten základní model je ten, který vlastně probíhal na tom jaře. Nicméně, řekl to celkem dobře, že tam nějaká jako forma rotace, to znamená, že tam příklad,
Bude tady zhruba 4 tisíce míst dispozice, budeme mít 8 tisíc permanentkářů. Tak pak je to na snadě. První zápas prostě pustím těch prvních 4 tisíce a druhý zápas těch druhých 4 tisíce bude mít prostě jako přednost a budu mít možnost si to vlastně zase pravděpodobně a ono opravdu asi není jak jinak, to bude skrze ten ticket portál, skrze koupení té vstupenky za ten manipulační poplatek 5 korun. Vlastně protože ono i kdybychom prodali jenom 4 tisíce permanentek a měli jsme kapacitu 4 tisíce, tak stejně to bude muset distribuovat skrze ten ticket portál kvůli tomu seatingu, kvůli tomu, že ty lidi vlastně nemůžou sedět vedle sebe. Jo, to je jedna jako samozřejmě jako z nevýhod toho současného jako stavu, že i když si koupíte tamhle permanentku na protější tribunu, tak vám to prostě bohužel nemáme jak zaručit, že se posadíte na tu protější tribunu. Ale i to chceme tam nějakým způsobem jakoby řešit. To znamená, že například, když tu hodinu H prostě spustíme ten prodej, tak pravděpodobně v té první fázi první pustíme třeba jenom tu protější tribunu, aby jsme si zajistili, že lidé, co sedí na protější tribuně, si rozeberou všechny místa na protější tribuně. Samozřejmě nevyzbyde na všechny, ty ostatní, kteří tam prostě budou později, tak si budou muset sednout jinam, ale aspoň tím zajistíme, že lidé, kteří mají já nevím, permanentku za bránu dolů, tak nebudou mít vlastně jakoby možnost se dostat na ty lepší místa na úkor těch lidí, kteří to tam mají. Jo? Vysvětlil jsem to dostatečně jako správně, takže ano, jako jsou tam jako tyhle ty modely, ale musím říct, jako, že není moc jako smutnějších činností, než vymýšlení jako tohohle. No, to je jako celý, to je takový postavení na hlavu, no, co si budeme povídat. Já teď nevím, protože tu zprávu, která teprve vyjde, jsem ještě nečetl. A tak jestli se neptám na něco, co už jako jste vykomunikovali mezi dobí. Ale bude platit nějaký teda model, že třeba když já půjdu na první zápas jako permanentkář, tak na druhý se nedostanu, nebo tohle to tam neplatí. Bude to zase, jak jsi popisoval, jenom to pravidlo, že bude tam postupně od protilehlé tribuny dál. Protože napadá mě, já nevím, kolik přesně permanentkářů na protilehlé tribuně, ale aby se nestávalo to, že vlastně protilehlá vybere všechny lístky a potom na ty vlastně ostatní sektory nezbyde. Takhle, upřímně tohleto v té komunikaci zmíněno no, jako není, takže se neptáš na nic, co bys mohl přečíst, protože a to má jako jednoduché vysvětlení. My absolutně netušíme v tuhle chvíli, kolik se prodá permanentek a nevíme, kolik těch míst jako bude. Takže vlastně my budeme muset tenhle ten systém neustále vlastně jakoby aktualizovat, protože já pochopím, že já teď si nepamatuju přesně, jestli těch permanentkářů je zhruba 8 tisíc nebo něco takového v té minulé sezóně, tak jestli za té současné situace, a my si máme jako typovačku u nás v kanceláři, jak to jako dopadne, a já fakt nevím, jestli si to koupí tu permanentku 2 tisíce lidí, jo, nebo si ji koupí všech 8 tisíc. Jo, jako každý chápu, že tamhle třeba u té protější tribuny, že člověk jako si to asi koupí, hlavně aby nepřišel o to místo, takže tam možná ta konverze bude prostě větší. Zase tamhle, kdybych měl permanentku tamhle dolů za bránu, tak já bych si ji jako, asi jako nekoupil, moc bych to nechápal, proč bych to jako dělal. Na druhou stranu, bavili jsme se tady vlastně o tom předtím, že když si nekoupíte permanentku, tak při tady těch počtech, kolik lidí pustíme na stadion, se asi jako na stadion jako nedostanete. Jo. Takže ono to je v podstatě v tomhle smyslu, ta permanentka tak trochu funguje jako vlastně taková vůbec, jako, abych se dostal do toho osudí. Takže chápu tu otázku. Určitě tohle, co se bude muset jako potom jako brát v potaz, protože ano, to je vlastně celkem dobrý point. Jo, kdyby jsem vlastně věděl, že to celý vždycky vezme jenom ta protější, tak to na to by nefungovalo. No ale jak říkám, tam vlastně dokud nemáš jako ty absolutní čísla, tak vlastně tohleto ta úvaha jako poloviční a těch scénářů budeš mít jako desítky. Jo, protože úplně jinak to bude fungovat pro 2000 lidí, úplně jinak to bude fungovat pro 10 000 lidí. Jsou to úplně jako jiný systémy. Já nevím, no já si myslím, že se jich prodá 4, 5, 6 tisíc možná a pak nevím, no pak tam bude muset fungovat nějaký systém rotace. Prostě ano, jasně, cílem toho nastavení bude, aby měl každý zhruba jako stejnou jako šanci sem dostat a aby se sem každý třeba na tu polovinu utkání dostal. Na druhou stranu my dneska vůbec nevíme, jestli já osobně netuším, že teďka po tom novém nastavení pana ministra, jestli jak on říká, že těch 500 lidí na sektory v uzavřených prostorách, jestli vlastně fotbalový stadion je uzavřený prostor nebo není, čili jestli na nás platí těch 500 nebo 1000, čili jestli se tam dostane těch až 5000 nebo až 2500, netušíme, jestli se to během následujících 3 týdnů, co nám vlastně, že zbývají do začátku, jestli se to vyvine pozitivně, negativně, je to nepříjemný. Si budeme povídat. Zvlášť teďka, když jsme si tady zkoušeli ten zvuk a ty nové velkoplošky a
Já se strašně těším třeba osobně nejvíc jako na ten kotel za tou bránou dole. Já myslím si, to akusticky a vizuálně strašně jako pomůže. Tak mě jako hrozně mrzí, že to vlastně ten, víte, vždycky to první utkání, jak je tady téměř jako vyprodáno, jak se na to tak člověk jako klepe celý to léto a teď tady budem doufat, že aspoň tady budou moc být ty 4 000, jo, nebo těch necelých 5 000 prostě podle toho nastavení. No. Tak uvidím, kuci. Jak zásadní jsou výpadky z příjmu, ať už prodeje třeba vstupenek nebo obecně z těch permanentek pro klub? Tak jsou celkem jako jednoduchý počty. Principu, tak jako paradox, ale přitom je to vlastně jednoduchá matematika. Nám by se vlastně ekonomicky víc hodilo, kdyby nebyly permanentky, kdyby se každý zápas prodalo 12 000 stupenek, protože prostě, když si koupíte permanentku, tak on tam ten poměr je zhruba, že vlastně půlku zápasu máte zdarma, asi tak nějak to vychází, možná i dokonce víc. Jo, je to vlastně jako v zásadně jako výhodný produkt. Nicméně v tom souhrnu ty permanentky a vstupenky se blížíme nějakým necelým 50 milionům korun. Jo. To znamená, pokud nebudu moc prodávat vstupenky, prodám řekněme 4 tisíce permanentek, tak je to vlastně jednoduchý počet, no. Tak tady opravdu přicházíme o desítky milionů korun. A hlavně potom je problém, že vlastně veškeré aktivity, které klub jako vlastně na tom marketingovém poli dělá v tom směru B2C, to znamená směrem prostě k našim zákazníkům, našim fanouškům, tak to potom tolik úplně jako nedává pro nás jako smysl. A bude třeba pro mě osobně asi obtížnější v tu chvíli jako obhajovat jako rozpočet pro veškeré naše aktivity. Takže i v tomhle smyslu jako doufám, že to prostě se brzy jako zlepší, aby ten výpadek nebyl tak velký. Jo, ale je to jako už jako relativně jako důležitý příjem toho klubu. Jo, a ono to není jenom samozřejmě o příjmu z ticketingu, na to máte navázaný příjmy od partnerů, který taky jako vlastně vám platí za to, že tady máte fanoušky. I ty obchodní partneři jsou s váma, protože vy prostě přitahujete nějakou pozornost, ať už tu mediální, ale potom samozřejmě i na tom stadionu. To je vlastně jako ten finální produkt. Pojďme na Sparta klub. Tak Kamile, jak velký zájem je o Sparta klub ve srovnání třeba s minulými 2 lety a co je nového pro příští sezónu? Tak, já teďka nemám přece úplný finální čísla, nebo já teďka zóna mám zítra pozici odezdávat jako report na vedení. Nicméně viděl jsem nějaký fragmenty a můžu to takhle shrnout. V prvním roce jsme měli vlastně za cíl mít 1 000 členů Sparta klubu a těch 1 000 členů jsme vyprodali po nějakých 4 měsících a něco. Minulý rok jsme měli za cíl mít 1 250 členů nakonec a to jsme prodali za 7 týdnů. V tuhle tu chvíli máme v součtu, a já se potom dostanu k tomu detailu, cíl 1 550 členů a už se tomu výrazně jako blížíme. Vlastně nějakých těch 1 250 nebo kolik z minulý sezóny jsme měli vyprodaný po 7 dnech. Takže to já myslím, že ta křivka jako vypovídá jako sama o sobě. Jo? Jako, myslím si, že ten produkt pro ty vlastně ty, kteří si ho vlastně jako prožili, pro ty bývalé členy vlastně jako asi funguje, protože tam to množství jako obnovení se tam opravdu je tam někde přes 80%, což je prostě jako skvělý. A vlastně v momentě, kdy přišel ten moment, kdy jsme vlastně jako to pustili do toho prodeje těm, kteří jako nebyli členy minulý rok, tak se to vlastně okamžitě se tam proběhlo jako několik jako stovek a tím jsme se dostali na nějaké ty současné čísla. No a teď, když si to vezmu potom o té novince, o těch novinkách, které se jako týkají této sezony, tak já bych to popsal, že to je trochu jako experiment, jo? Že vlastně po těch 2 letech jsme si říkali, jako jakým způsobem jsme to mohli trošku jako oživit, co bychom mohli jako vylepšit, změnit a vlastně vytvořili jsme 3 úrovně toho členství, s tím, že ta prostřední je plus minus vlastně odpovídá tomu nastavení z těch prvních 2 sezon a vedle toho jsme postavili to premium členství za necelých 10 000 korun, kde já musím říct, že jsem teda prohrál sázku u nás. Já jsem si myslel, že o to moc zájem jako nebude. Jo, já jsem si myslel, že to bude jako v řádech jako jednotek a vlastně se to vyprodalo za 23 hodin. Jo, je tam 35, jsme určili těch premium členů, je to navázané právě na nějaký na přesnou lokaci těch vstupenek, které v tom balíčku toho premium Sparta klubu jsou vlastně 2 vstupenky na utkání z Plzní a Sláví a budou vlastně sedět hnedka vedle střídačky, počítáme, že tam pak za nima přijdou hráči,
a podobně. To bude takový jakoby, jako zajímavý zážitek. Takže to vysvětluje jenom to množství, jak jsme k tomu jako došli. Ale jako to, že se to vyprodalo za 23 hodin, myslím si, že to jako vypovídá o tom, že to asi nastavený. Možná, že to bylo asi až zbytečně levný tím pádem, nevím. Tak většinou vždycky, když se vám něco vyprodá pod rukama, tak to znamená, že to asi levnější, než by to třeba mohlo být. Ale tím nechci říct, že to plánuji jako zražit příštího roku. Jo, to mě zase jako nechytejte za slovo. No a pak ten druhý experiment vlastně je to vytvoření té nižší úrovně toho basicu, kde já jsem vlastně sám chtěl jako vědět, jakou hodnotu má ten balíček. Protože jestli ten balíček je vlastně jakoby něco, proč si to vlastně kupujou. Protože přímě řečeno, ten balíček vlastně ho, jako vytvořit ho, zabalit to, ta krabice, ta distribuce, tak vlastně jako téměř jako polovinu těch peněz, kterými jako zinkasujeme, tak zaplatíme vlastně jako za ten balíček. Tak jsem chtěl vědět, jako do jaký míry je to jako potřeba. A musím říct, že mě jako to z začátku, nebo vlastně mě to i dost překvapilo, že vlastně v momentě, kdy byl vyprodaný ten počet těch toho klasiku, toho tý úrovně z té minulé sezóny, tak tou dobu toho basicu prodaných asi jenom 100. Jo, takže vlastně výsledek toho experimentu je, že lidi ten balíček skutečně chtějí, že vlastně je to asi pro ně jako něco, co si chtějí dát jako do sbírky. Na druhou stranu u toho basicu je jako výhoda, že vlastně my, když ho teďka budeme jako prodávat jako dál, tak vlastně on se může tak nějak jako, řekněme, do nějaký úrovně prodávat vlastně jakoby, jak dlouho budeme chtít, protože vlastně tam nemáme jako žádný náklad. Jo, ono vlastně, já když jsem tady zaváděl to členství, tak tam to největší jako riziko, který jsem tady interně cítil, bylo právě v tom, že my jsme tady za 300 milionů si vytvořili balíčky, tady jsme si někde uskladnili, ale když se mohlo stát, že to o to nikdy nebude mít zájem a že nám tady jako za 300 milionů zůstanou věci jako na skladě a akorát se mi tady dostanu vynadáno, že se to nepovedlo. Jo, a teďka tím vlastně, že my jsme už ten klasik vyprodali jsme premium, to žádný balíčky už jako nejsou, takže vlastně jako to veškerý riziko plynoucí z tohoto projektu vlastně jako zmizelo a teď už vlastně jako jdeme v podstatě jakoby do plusu. Ale zároveň chci říct, jako máme zase stanovený jasný jakoby horní limit, protože my víme, že vlastně pokud chceme, aby ty fanoušci byli spokojení s tím členstvím, tak prostě nemůže těch lidí být jako výrazný tisíce, protože my bychom nebyli v tom v té velikosti toho týmu, který tady máme. A v těch možnostech, které máme, nebyli bychom schopni se o ty členy starat tak, aby byli spokojení. Rozhodně cílem není jako mít tady 5000 členů a každý rok jich 2500 vyměnit, protože prostě 2500 lidí z nich jako naštveme a pak je vyměníme za jiný. Jo, ta podstata toho projektu je úplně jako jinde. Naopak, já považuji vlastně členy Sparta klubu za takový ambasadory toho, co my tady děláme. Jo, prostě věřím, že drtivá většina z těch lidí se cítí, že ten klub se o ně zajímá a tak nám tak nějak můžou pomáhat i v šíření našeho dobrého jména mezi vlastně svý ostatní spartanský kamarády. Taková asi základní idea, bych řekl. Když už takhle umíte vlastně naporcovat ten Sparta klub do tří kategorií, není třeba v dalším kroku možná i varianta, že by si každý, jako řekněme, hodně flexibilní, otevřená varianta, kdyby si každý naklikal z těch 15 možností třeba tu půlku, která ho zajímá. Pro příklad, třeba když jsem permanentkář, tak mě nezajímají lístky na derby, protože vím, že stejně půjdu na svoje oblíbené místo, ale třeba by se mi líbil ten podepsaný dres, takže by si takhle každý naklikal, třeba magazín by se mi líbil zadarmo a tak dále. Cena by se spočítala do toho, co si člověk nakliká, takhle by to vlastně měl? Asi to jako, je jako možnost, ale je to samozřejmě už jako výrazně komplikovanější. Právě z toho pohledu, co jsem teďka jako říkal. Jo, já zase mám tady nějaký počet balíčků, já potřebuju, aby ty balíčky vlastně mi tady jako nezůstaly. Jo, ale takhle vůbec se toho jako nechci vzdávat. Já si myslím, že to je možná nějaká úplně final stage toho, jak by to jako mohlo fungovat. Ano, samozřejmě musí si k tomu někdo sednout, pořádně to promyslet. Jasně, rozumím tomu, že někdo má zájem o slevu na e-shopu a nemá třeba zájem o slevu tady na stánku občerstvení, protože sem prostě nechodí, nebo je tady jednou za rok. Rozumím tomu dotazu, uvidíme, možná všechno. Víte vlastně, jenom jste schopni zjistit, kolik lidí si ten Sparta klub koupilo a zároveň mají permanentku? Jak jsem říkal za začátku, to jsem vlastně vysvětlil, proč chceme navázat vlastně i tu permanentku vlastně na Sparta ID, ale dle nějakých odhadů si myslíme relativně přesných. Jo? Tam jde o to, že my tam ta
ta odchylka může být v řádu, řekněme, desítek jako kusů, takže vlastně není to tak jako hrozný, ale nicméně furt by tam mohly tam být desítky lidí, kteří to se týkalo vlastně toho finále toho poháru, kde jsme to vlastně jako chtěli do sebe tyhle ty věci napárovat a nebyli jsme si jistí, že vlastně se dostane na všechny, kteří si to zaslouží. Nicméně k tvý otázce je to nějakých 60-65%. Jo, Přesají oboje. Ano, 65% členů Sparta klubu má zároveň permanentku. Jo, což je vlastně obhajoba vůbec toho kroku, vlastně že protože Sparta klub je pořád jako navazuje na tu zlatou permanentku, kdy vlastně my jsme tehdy to vlastně oddělili právě proto, že jsme tušili, že tady bude nějaký množství lidí, který by rádo se dostalo k těm benefitům, ale zároveň si nechce kupovat permanentku z jakéhokoliv důvodu, že bydlí daleko, dělá krátkej dlouhý a prostě nemůže chodit na všechny zápasy. Jo, takže ano, takže zhruba třetina lidí je takových, přesně. To máš tam ještě něco? Ne, tady mám od Honzy připsanou otázku, jestli neplánujete tady ještě udělat nějakou úplně speciální variantu pro permanentkáře, aby se třeba některé benefity nedublovaly. Jo? Že když mám permanentku, tak mám slevu do fanshopu. Když mám to základní členství, tak tam je podobná slova do fanshopu. Tak jestli není třeba nějaká ještě osekanější ta otázka, jestli by to vůbec cenově vycházelo potom nějak jinak pro ten klub. Ale vždycky se asi jako dá najít nějaká varianta. My třeba přímě se bavíme o nějakým jako digitálním členství, kde by to bylo vyloženě jako zaměření jako na digitální jako produkty, což se může třeba týkat magazínu Sparta do toho, o tom se ještě možná jako budeme bavit, ale jako těch jo, nebo, jako dalších jako věcí, takže jasně. Zase jako to penzum možných benefitů jako není jako nekonečný, takže prostě to, že se někde něco jako dubluje, prostě jako fakt, jako zároveň některé jako věci právě třeba jako fanshop jako nejsou úplně v režii klubu, takže vlastně i třeba jako hraní si s nějakýma výšema těch slev nebo nějakýma speciálníma nabídkama, není to jako jenom o nás, ale vlastně jako vždycky se všechno dá vylepšit, jak už jsem říkal. Budou nějaké novinky ve Sparta klubu, na které se můžeme těšit? Takhle kromě tohohle toho základního nastavení, samozřejmě tam je otázka, jak to vlastně bude vypadat s těma různýma eventama, protože všichni si dokážeme představit, že setkání jako, nebo respektive autogramáda s hráčem a to asi v tuhle chvíli jako není možná, to asi jako všichni jako chápeme. Na druhou stranu setkání s vedením klubu, to se normálně jako chystá tady vlastně tady na hlavní tribuně před začátkem sezóny, to už mi Tomáš Rosický přislíbil, že tam bude. Uvidíme, jestli tam budu já nebo František Čupr nebo někdo další vlastně za tu nesportovní část. To se ještě budeme bavit. S největší pravděpodobností to bude v tom týdnu buď před prvním kolem nebo po prvním kole. Jo, tam ještě tam strašně záleží na tom, jak nás vlastně na první kolo jako na osu, jestli budeme hrát doma nebo venku, jestli budeme hrát v pátek, v sobotu, v neděli nebo v pondělí, protože ten hlavní jako event, co zase chceme organizovat a ten taky vlastně je určený pro členy Sparta klubu, ale nejenom pro členy Sparta klubu, je vlastně to Sparta Opening. To znamená takový ten otevřený trénink před začátkem sezóny. Z toho prostě chceme mít jako jasnou tradici, která prostě bude každý rok. Jako. A teď v tuhle chvíli, ono, minulý rok tady bylo přes 1000 lidí, tak jako uvidíme, jestli to bude prostě pro 500 nebo pro 1000 nebo pro kolik, jako podle toho nastavení ministerstva zdravotnictví, ale rozhodně si stojíme za tím, že ten otevřený trénink bude a ten samozřejmě logicky musí být před prvním kolem v tom týdnu, protože vlastně ze soustředění se kluci vracejí v neděli, týden před ligou, pak probíhá ten týden, tam bude Sparta Opening a teďka jestli budeme hrát první kolo doma nebo venku, tak možná podle toho to setkání s vedením uděláme v tom týdnu nebo v tom týdnu potom. Zase sem nechceme jako lidi asi tahat během jednoho týdne třikrát, aby přijeli na Sparta Opening, na setkání s vedením a pak ještě o víkendu na zápas, takže to tam pravděpodobně nějak jako na sebe bude muset jako nějak jako rozumně nalepit. K tomu máme ještě vymyšlený v hlavě, ne teda úplně interně schválený, ještě jeden projekt a to je to, že z největší pravděpodobností se bude měnit trávník. Aby jsme rádi využili ten trávník, než ho vyměníme a chtěli bychom na něj pustit fanoušky nějakým způsobem. Byl teďka ještě trošku tajemný, ještě to není jako interně úplně schválený, koncept ještě není vymyšlený, ale rádi bychom něco v tomto smyslu udělali a to zase opět bude primárně pro členy Sparta klubu, ale nejenom pro ně. Takže jak vidno, jako teď to nejsou, tohle to je možná jedna jako novinka, ještě ne úplně jako detailně specifikovaná, nicméně
Já vlastně nevím, do jaký míry je tam potřeba ještě ten novinky přinášet. Přijde ten produkt je vlastně jako sám o sobě jako hrozně jako fajn a že vlastně jako lidi si jako užívají. Nicméně určitě během toho roku budeme se snažit zase něco vymyslet, co bude jako nějaký překvápko navíc. Tak. Ty jsi zmínil magazín lehce, tak zeptám se na to, jak teďka bude fungovat magazín Ponovu. Bude elektronická verze i tištěná verze, jaká je budoucnost těch platform, řekněme. Jasně, já to jenom když to jako shrnu pro ty, kteří neví. Vlastně samozřejmě, než přišel covid, Sparta vydávala klasický tištěný magazín Sparta do toho. Za poslední dva roky jsme ho výrazně vylepšili, dostali jsme se na nějakých 84 stran. Což v porovnání s jakýmkoliv jiným klubem u nás lize, fotbal, hokej, tak to bylo jako úplně jako něčím jiným, ať už jako kvantitativně, tak i kvalitativně. Nicméně samozřejmě s příchodem covidu jsme došli k tomu, že nemá cenu ten magazín jako vlastně tisknout, když tady za začátku vlastně nebyly žádní fanoušci, následně stovky, pak nějaký jako nižší jednotky tisíc. Tak jsme vlastně přešli do takový jako výrazy zjednodušení verze, kdy jsme prakticky vzali ten magazín, trochu jsme ho osekali, dali jsme ho do PDFka nebo takového velmi jednoduchého softwaru a to jsme vlastně jako mailem rozesílali. Mám pocit na všechny Sparta ID, asi každý to, já mám pocit, že jsme to posílali plošně, že jsme se nesnažili to nějak jako limitovat. Aspoň to bylo podmíněné tím, že má člověk Sparta ID, ale to bylo asi jako všechno. Mělo to celkem zajímavý čísla, pamatuju si, že některé díly měly otevření nějakých 9-10 tisíc unikátních jako Sparta ID, což když jako srovnáte s tím, že my tady vlastně prodáme nějakou necelou tisícovku těch jako magazínů při zápasech, takže najednou jako z hlediska toho dosahu těch unikátních lidí, tak je to, jako, je to výrazně víc. Samozřejmě otázka, jestli ten člověk, který se na to koukal skrze ten e-mail, jestli s tím strávil tolik času jako tady při čtení toho papírového vydání, to nevím. Nicméně od nové sezóny stále řešíme jako tři varianty. Nicméně pro začátek, kdy víme, že to stále bude v nějakým velmi omezeným režimu, tak máme vlastně připravenou novou elektronickou verzi. Našli jsme si speciální software z Anglie, který používá mimo jiné Manchester City. Strašně se nám to jako líbí, jakým způsobem to jako dělají. A tenhle ten software je opravdu přizpůsobený jako veškerým platformám, zejména mobilům, kde předpokládám, že to je jako primárně jako způsobený pro mobil, tak se tam vkládat videa, pro linky, vlastně všechno, co si dokážete klasicky jako v digitálním prostředí jako představit. A my jsme zjistili, že to není složitý jakoby připravovat, nejsou tam takový velký nároky na grafiku. Prostě další výhoda proti magazínům, nemáte tam omezený vlastně jako počet jako řádků a to prostě toho prostoru, když ten rozhovor je super, tak ho máte prostě delší, když tak to není, tak je prostě kratší a tak dále. Prostě všechny ty výhody jako digitálního prostředí. A s tímhle tím začneme, po nějaký době si to vyhodnotíme a i dle vývoje se potom se půjde buď jednou ze tří cest. Buď se zůstane u tohoto softwaru, případně i jinýho, nevíme, co se samozřejmě kde jako vyskytne. Nebo se vrátíme k té tištěné verzi, a nebo najdeme něco mezi, že vlastně se bude kombinovat nějaký jako software s nějakou třeba menší tištěnou verzí. Jo, takže jako v tomhle tom smyslu jako uvidíme, jako co budoucnost přinese. Popravdě, já se třeba sám osobně hodně jako kloním k tomu té elektronické verzi, zase z důvodu nějaké jako ekonomické jako rentability. Vy nás opravdu ten tisk těch magazínů vlastně stojí přes 1 000 000 korun jako ročně, což prostě jako není málo a dokážu si představit jako mnohem efektivnější způsoby užití tady těch financí. To si asi dokážeme všichni, ale vás z vás vidím, ale prostě je to tak, no. Uvidíme. Jak to vypadá, Kamile, s mobilní aplikací? Mám pocit, že jsem to minule zmiňoval, že to je minimálně v našich úvahách. Teď jsme se posunuli už výrazně dál. V podstatě jsme si tvorbu mobilní aplikace rozdělili do dvou částí, do dvou jako výběrových řízení. Nejdřív v rámci prvního výběrového řízení jsme tendrovali vlastně agenturu na to, že nám udělá vlastně jako grafiku, projektovou dokumentaci, jako tu základní architekturu a na základě toho
tohle toho jako vstupu, pak vlastně, že uděláme vlastně tender na tu druhou fázi, kde nám to jako někdo podle toho zadání vlastně jako naprogramuje. A teď jsme ve fázi, kde vlastně finišujeme to druhé výběrové řízení, jinými slovy grafiku už máme, máme projektovou dokumentaci, máme to přesně vymyšlení, přesně víme, co o toho chceme. Teďka doufám, že v nejbližším týdnu dvou vybereme vlastně firmu, která by nám to měla jakoby naprogramovat. No a pak už je to vlastně o tom programování, což tam odhadujeme to nějakých 4-5 měsíců, nebo respektive ty firmy, které se o to uchází 4-5 měsíců. Takže uvidíme, jestli to stihneme ještě jako vlastně v tom kalendářním roce. Možná to bude jako novinka do toho nového kalendářního roku 2021. Nicméně musím říct, že se na to fakt těším, protože věřím, že taková mobilní aplikace tady jako ve sportovní oblasti v Česku jako fakt není. Tak jsme si na tom dali strašně záležet, ty přípravy trvaly jako měsíce, vymýšlení, ten tým, který na to byl postavený, jako opravdu velmi kvalitní, ten designer, který to dával dohromady, to je kluk, který několik let pracoval v Americe, jak se vám říká, to Silicon Valley. Má výborné zkušenosti, strašně se mi to líbí, jsem úplně nadšený a doufám, že mý nadšení budou sdílet i všichni další. To bych o té apce něco měl říct, její zaměření bude hodně na stadion. Spousta z těch jejich jako funkcí bude primárně jako fungovat jako tady na stadionu. Nechci být úplně jako konkrétní. Mimochodem, ono by to za normální okolností, my jsme tu aplikaci chtěli spouštět už jakoby na novou sezonu, ale vzhledem k tomu, co se dělo hodně toho covidu, tak jsme nabrali nějaké jako logické jako zpoždění a vlastně i nám jako nedávalo úplně smysl to vlastně v této době tak spouštět, protože většina těch funkcí, která vlastně jako bude využitelná právě na stadionu, tak vlastně tady úplně nedává tolik jako smysl. Budu dál tajemný, jako nic k tomu jako víc neřeknu. Možná jenom jeden bod, že zase Sparta ID. Ta mobilní aplikace bude velmi, velmi provázaná s naším Sparta ID, ale je to zase jako další nějaký jakoby pilíř toho, proč je vlastně pro spartanského fanouška důležitý mít Sparta ID. Sparta ID je trošku taková naše, tady zejména jako vevnitř, taková naše jako mantra. My to bereme jako úplný jako jádro toho všeho, co děláme, na to si to vlastně všechno jako navazujeme a věříme, že postupně víc a víc lidí jako pochopí, že vlastně to Sparta ID je pro fanouška vlastně jako potřebná věc a je to takový jako moment, bez kterého se jako neobejde. Můžu i dokonce prozradit, že v tuhle chvíli už máme přes 60 tisíc zaregistrovaných lidí. Okolo 10 tisíc lidí se registruje každý den, nebo respektive přihlašuje každý den a jako reálně na tom webu se jako pohybuje. Což jsou prostě čísla, které se nám ani jako nezdálo, když jsme to spouštěli. Takže to se trošku jako chválím tady, se omlouvám, ale i před dvěma rokama vlastně v rámci jako digitálního marketingu, v rámci našeho oddělení byl jeden klučina, který dělal něco v Excelu a dneska jsou tady tři lidi a vlastně opravdu já vidím jako obrovský jako posuny v tom, co se nám jako daří dělat a mimo jiné se nám to začíná i ekonomicky jako rentabilitovat, protože vlastně i díky v tomto kontextu si říct, vzhledem k tomu, jak tady byla ta korona krize, korona pauze, tak vlastně díky vlastně našim jako schopnostem jako v digitálním marketingu se nám podařilo spoustu peněz zachránit u našich jako obchodních partnerů, kdy jsme jim byli schopni v tom digitálním prostředí nabídnout takové plnění, které jim vlastně jako vynahradilo to, že prostě ty fanoušci tady na stadionu nebyli. Takže dává to smysl, začíná to dávat smysl. Ještě tady mám jeden tematický blog a to je Nike. Na internetu se hodně spekulovalo o tom, že Nike končí. Teď teda asi se mluví o tom, že nekončí, tak jak to teda doopravdy je, Kamile? Ale zase se to točí okolo stejného tématu. Všechny společnosti na světě, některé více, některé méně, tak korona krize významně zasáhla a Nike je prostě jedna z těch, který zasáhla výrazně víc. A Nike musel v nějaký moment přistoupit, řekněme, k nějakým novým nastavení jakoby obchodních partnerství i ze sportovními kluby. Takže vlastně na základě tady toho stavu jsme s Nikem se dohodli na úpravě, řekněme, našeho obchodního partnerství, na naší smlouvy. Nicméně z hlediska fanouška se nic nemění.
A můžu tady 100% jistotou říct, že v sezóně 2020-2021 Sparta bude dále hrát v drezech Nike. Dokonce budeme hrát ve stejných drezech, jako jsme hráli v tu minulou sezonu. Takže v tomhle tom smyslu se jako vůbec nic nemění. Jak to bude dál, to se ještě jako uvidí, je to ještě věc nějakých jako dalších jednání. V tuhle chvíli vůbec nemůžeme vyloučit jakoby nic, ale kam pro tu nadcházející sezonu prostě platí Sparta, má dále platný kontrakt s Nikem a hraje v drezech Nike. Jestli můžu, ten Nike nebo aspoň to, co se šířilo prostě různýma diskuzníma forma a tak dále, tak tam nešlo ani tak o tu teďko sezonu 2020-2021, ale spíš až jakoby dál, protože tam právě se šířilo, že bude nějaká změna a že by to třeba nemusel být Nike. Jak jsem řekl, je to otevřený. Jo, okay. Já mám pocit, že se mluví o té nadcházející sezóně, což samozřejmě z nějakých praktických důvodů je nesmysl. To by nedávalo smysl, aby se teďko změnilo. Protože jako tvorba nového dresu to je minimálně 9 měsíců, spíš 12 a ideálně třeba 18 měsíců, jako celý ten proces od nějakých prvních návrhů až prostě po schválení, objednání, doručení a tak dále. Takže tam dál říct úplně jako nemůžu. Je možný, že budeme pokračovat dál s Nikem, je možný, že to bude jako jinak. To se teprve jako ukáže, ale pro mě teďka je zásadní, absolutně zásadní, že prostě budeme hrát v nadcházející sezonu v drezech Nike. To, že nebudou nové venkovní dresy, asi souvisí s těmi jednáními, protože oni se měnili vždycky obrok, jestli to nevím, jestli takhle ta tradice jako sahá, ale přestala se obrok nová, domácí, pak jako ten druhý rok zase jako ten venkovní, tak teďka všichni čekali, že bude nový venkovní, proto se na to ptám. Ale já vím, že tady ta tradice už, nevím, pár let určitě jako ještě, než jsem sem přišel, já určitě jako fungovala. Nicméně úplně s touhletou věcí to nesouvisí. My jsme se k tomuhle už rozhodli, už je to díl než rok. Za prvý se nám ty venkovní dresy jako hrozně jako líbí. Já nevím, jak pro vás, a mě se ten náš aktuální venkovní dres líbí jako ze všech nejvíc, jako co si jako pamatuju, co Sparta jako venkovní jako dresy měla. Zároveň i z hlediska nějakých jako počtů nám to jako vycházelo. Měli jsme v plánu vlastně, už říkám před tady tím momentem, vlastně v té další sezóně 21-22 představit nový domácí i nový venkovní jako jeden moment. Jo, takže zrovna tohleto spolu úplně jako nesouvisí. Řešili jsme nějakou třetí sadu řezu, která by teoreticky mohla být představená a i od toho jsme nějakým způsobem jako nakonec opustili. Nakonec se ukázalo, že to vlastně nebylo úplně jako pro nás jako potřeba a ekonomicky jako zajímavý, takže jsme tam, jak jsem to popsal. Chtěl bys ještě něco říci, Kamile, na závěr, než se rozloučíme? Už jsem toho řekl docela dost, jsem docela vymluvený, ale nicméně já bych jako asi chtěl poprosit, a nevím, jestli poprosit je správné slovo, prostě já to řeknu jinak. Apelovat, ale já to spíš řeknu za sebe. Já musím říct, že já tady vlastně budu začínat čtvrtou sezónu, což znamená, že to první byla za Stramačonyho, takže to, jako nezažil jsem tady úplně jako ty nejlepší časy. Takže nemám úplně v tomhle smyslu takový srovnání, ale já říkám, já osobně jsem strašně pozitivně naladěný. Já prostě, já jsem přirozeně optimista, byl jsem optimista jako fanoušek po 14 let na protější tribuně, vždycky jsem byl optimista, jsem spíš člověk, který tak nějak jako optimisticky kouká jako na ten svět obecně. A vůbec fanouškovství jsem vždycky bral hlavně proto spíš, že by mě to těšilo, než abych jako tam si ventiloval nějaký negativní emoce a neustále jsem hledal, kde udělal špatně. Takže vlastně takový ani nejsem jako v té práci. Nicméně za sebe říkám, fakt cítím, že už to je, že už opravdu jako jdeme dobře. Věřím Tomášovi Rusickým, že to, co dělá, že to dělá dobře. Věřím, že prostě, když se podívám na tu kabinu, jak je dneska složená, já z toho mám prostě radost. Mně se to prostě líbí, takových mladých, talentovaných kluků. Prostě trenér skvělej, prostě atmosféra v klubu a to asi to nejvíc, co vám můžu jako sdělit za sebe. Prostě to prostě, jak to tam teďka na těch chodbách, jak je to celé v té kanceláři. Takže můžu vám říct, že není nic horšího, než jít do práce, prostě když se v pondělí ráno, když se po víkendu prohraje, ještě se tady nevím, kdo ví, co třeba stane na stadionu, něco, tak člověk má opravdu zkaženou náladu, ono se to pak jako prolne celým tím týdnem. Že opravdu, než až se zase příště vyhraje, tak vlastně ta atmosféra je špatná. A teď to je prostě jako jiný.
Jo, to vítězství v tom World Cupu, to, jak jsme si to tady všichni užili. Já, když jsme dali na 2-1, já měl hodinky, co se měřily půl, já jsem měl 212 plus. Jako, jo. Já jsem jako opravdu jsem měl pocit, že mi to srdce jako vyskočí z těla a prostě to všechno potom ta oslava až do ranních hodin. Kluci se tady oslavili, my pak jako v centru někteří, a takže prostě to nabylo ten klub takovou energii, že vlastně trošku mi přijde v této době škoda, že když si pročítám ty sociální sítě, obzvlášť teďka ve vztahu k tomu dílu s tím Kangou, že to je zbytečně jako negativní, že bych se snažil apelovat, jak jsi mi poradil to slovo, prostě být teď víc pozitivní a víc věřit tomu, že to bude dobrý. Že prostě teď jsme vlastně přece potom ty poslední měsíce před sebou je jako hrozně fajn, už se to jako začalo blížit tomu, co bychom se jako všichni přáli, a fakt věřím, že to bude ještě jako lepší, že prostě, takže si to užívejte, že to je fajn a že ono to bude fajn, ale když člověk věří, tak ono to tak bude. A teď já fakt věřím, takže to tam. Tak jo, děkujeme za pozornost a budeme se těšit příště, naslyšenou. Ahoj. Sparta!